sobotu 13. června bylo v Příboře slavnostně otevřeno hřiště Kopané s novým povrchem. Ještě týžden na nové trávě odehráli dva zápasy domácí hráči, muži a starší žáci. Podívejme se, jak ono odpoledne vypadalo a možná jaká je perspektiva fotbalu v Příboře. 16. února 2008 začala dlouho očekávaná rekonstrukce hřiště tělovýchovné jednoty v Příboře. Z areálu postupně zmizely přeschlé stromy a keře i starý plot. Postupně byl postaven plot nový, vyhloubena studna, vedle ní vznikla zpevněná plocha pro cisternu, pak začaly práce na ploše. No, začali jsme vlastně 15. května loňského roku, kdy jsme to rozkopali, sundali starý povrch. No a víte, že dneska je 13. června a můžeme teprve dneska hrát. Spozdilo se to vlastně ta vysadba o 2 měsíce. Místo 1. června loňského roku se sadila tráva až 1. srpna. Rekonstrukce Příboře stála podle našich informací 1 571 000 korun. No, s finančními prostředky jsme se potýkali vlastně od počátku, i když město na zastupitelstvu schválilo částku 800 000 korun a fotbalový svaz nám přispěl 400 000 korunami. Pořád to ještě bylo málo, protože vzhledem k tomu, že jsme neměli dostatek vody, jsme museli kopat novou studnu, která stála cirka 110 tisíc. A potom, až jsme mohli vlastně přistoupit k samotnému projektu zatravnění hřiště, a chybělo nám takových 270 tisíc a ty se zatím snažíme splacet, do konce roku by to mělo být splacené. Finančně fotbalistům přispěl i jeden a zároveň jediný sponzor. Příborská společnost, jejíž zaměstnanci si čas od času na hřišti zahrají fotbal. Slavnostního otevření starého hřiště s novým povrchem se účastnili nejen fotbalisté, ale i starosta Příbora a předseda svazu Moravskoslezského kraje. Myslím si, že kdyby jsme porovnávali toto období s třeba obdobím před 10 lety, tak je jednoznačný posun a zkvalitňování trávy díky různým grantům, pomoci samozřejmě i měst, obcí a sponzorů. Takže to zázemí se zlepšuje každým rokem. Zpestřením slavnostního odpoledne byl příjezd vozu Alfa Romeo. Auta mohla vjet na škvárové hřiště, po roce se na něm nehrálo. Soutěž se přesunula na trávu. V den zprovoznění hřiště na něj nejdříve běhli starší žáci. Příbor v oranžovém podlehl Kateřinicím 1-3 a v této sezóně skončil v polovině tabulky na 7. místě. V dalším zápase sobotního odpoledne muži v modrém potvrdili, že jejich forma v tomto roce je na sestupu. V předposledním utkání 1. A třídy podlehli 9. Libošti 1-8. Ani nový trávník jim nepřinesl štěstí. Tak pokud budu upřímný, tak budoucnost příborského fotbalu vidím velice špatně. Odvíjí se to už od mládeže, kde po absolvování žákovského věku nám přestávají kluci hrát. Do dorostu nám přechází strašně málo kluků a z dorostu do mužů vesměs nepřechází nikdo. A v současné situaci jsme na tom tak, že dorostenci odjíždí na zápasy v 9 lidech, v 10 lidech, jo, a muži ti mají jednoho, dva náhradníky maximálně. A musím ještě k tomu říct, že polovina hráčů dospělých je tady na hostování. Je to tím, že prostě byli tady dobří fotbalisté a jsou tady fotbalisté dobří v Příboře, že bychom nemuseli nikoho jako kupovat na půl roku na hostování. Jenomže tito fotbalisté hrají malo Kopanou tady a jim to stačí. Když vám takových 5-6 hráčů a velmi dobrých hráčů řekne, že v 19 letech já končím s aktivní Kopanou a potom ho tady vidíte, jak se mlátí na škvaře, tak to je mluví samo za sebe. Jasno má i trenér. No, především špatný přístup hráčů. To je hlavní příčina. Prakticky netrénujeme a bez toho se fotbal nedá hrát. Ani ve třetí třídě. A východisko? My jsme si mysleli, že prostě tím, že prostě uděláme, že se pustíme do té trávy, že tím přitáhneme ty kluky zpět. Uvidíme, jestli se nám to podaří nebo ne. A přání sportovcům? A rozhodně to, aby se tady hrála vysoká soutěž. Bohužel mužům se nepodařilo udržet se v 1. třídě, ale věřím, že na tomto hřišti vychovají se noví mladí fotbalisté, kteří vykopou tu vyšší třídu. A ještě přání sportovců? No, přání je celkem skromné. Aby jsme dali dohromady pro nasledující ročník mužstva mužů, dorostu a žáků. Uvidí se až na podzim.